Tak pojď. Nazdar lidi, a to znáte ten fór, jak přijde ta holčička za tím tatíkem, říká, tati, babička rozumí automatickým převodovkám. Blbneš, babička, automatický převodovky, no vůbec. A babička rozumí dieselovým motorům. Dieselovým motorům, co blbneš? Proč se furt tak blbě ptáš? No, že jí ukazují v televizi, jak leží pod autobusem.